Páni, to je jahod. Já tak cítím jejich vůni. Chci si na ní dát sladkou šlehačku. Tohle balení ale stačí také na jednu jahodu. Ale stejně je to strašně dobrý. Jesse vezme větší šlehačku. Takové jsou podmínky dnešní výzvy. Malé, střední nebo velké porce. Sledujte Mutidu, tam vás čeká ještě spousta dalších výzev. Jesse dává šlehačku na jahody. Jak krásně ladí s barvou jahod. A jaká je to lahůzka jí se jahody se šlehačkou. Páni, co to má v rukou Emma? To je ale mega šlehačka. Udržíš ji vůbec? Ale ne, ta šlehačka je úplně všude. Doufám, že umí holky plavat. Páni, všechno se změnilo. A to proto, že nastal čas začít s výzvou. Páni, to jsou čokoládové nudle. Ty jsou opravdu dobrý. Hurá, já mám větší velikost. Miluju nudle. Páni, to je ale dávka. Wow. A je to všechno pro mě. S nikým dalším se o to nepodělím. No jo, prosím tě. Nejdřív začnu já. Lžíci mi nepomůže. Vezmu to prstem. Ochutnám to. Vynikající. Tyhle čokoládové nudle potěší všechny naše hrdinky. Jen škoda, že jich zůstalo tak málo. A za to snědla celé najednou. Chci víc. Podělíte se se mnou. To určitě. Mary plánuje jíst nudle hulkami. Víš, jak je používat? Může s nimi nabrat celou hromadu nudlí a naspat se je do pusy. To je tak lahodný. A Jesse rozhodla, že kamarád se ty nudle trochu ufikne. A ta si to ani nevšimla. Vidíte to? Někdo nám tu podvádí. Podvádět se nemá, ale aspoň může sníst víc skvělých nudlí. To se jí povedlo. A ještě jednou? Jo, Mary si toho ani teďka nevšimla. Ale asi už něco tuší. A rozhodla se to zkontrolovat. Jo, chytila jsem zloděje. Tak to je to, kam mizí moje nudle. Nemůžeš na něj šahat, jsou moje. Dej od nich ruce pryč. Učím je všechny sama. Mary z toho nějak zvlčila. No, ale to se stává asi každému, když se někdo vzít vaše jídlo. Mary, posadl ti ďábel. Jo, a ten ďábel už jedl všechny nudle. Mary to moc chutnalo a dala by si ještě nějaké. Ne, to není tvoje. Emma bude jíst své nudle vidličkou. A ona tak velký vědro, je to až moc malá vidlička. Chce to vymyslet něco jiného. Jinak to budeme celou noc. Jo, už jí to samotnou nebaví. A vypadá to, že už něco vymyslela. Páni, sehnala si asistenta. To je z Bruce nový růžový fén. Ale co s tím chce dělat? Zatím to není zcela jasné. S pomocí fénu ty nudle rozehřála. S výsledkem není moc spokojená. Takže bude zahřívat ještě víc. A myslím, že začínám chápat, co vymyslela. Díky vysoké teplotě budou ty nudle strašně horké a začnou se rozpouštět. A pak se celý vidro promění na čokoládovou polévku. Teď si může vzít celé vidro a prostě to celé najednou vypít. Akorát je to moc těžký a teďka se spadne. Jo, stalo se. Emo si v pohodě? Čokoládová polévka se rozlila všude kolem. Naše hrdinka se nenechá odradit. Směla pokračovat v naší výzvě a jí jsou porci. Holky z toho jsou docela v šoku. Tentokrát Jess dostala jednu malou žvejku Double Bubble. A co dostala Mary? Ta dostala stejný balíček, ale ve střední velikosti. Je to její oblíbená žvíkačka. Je z toho celá nadšená. Ale podívejte se na tu velikost žvejky, kterou dostala Emma. Páni. To je ale obrovská žvíkačka. A ani se nepokoušejte kousek získat. Emma se s nikým dělit nebude. Hurá, začnu první. Podívejte se, jakou má krásnou barvu. Rychleji se žvíkám. A nafouknu bublinu. Podívejte se, jak mi to jde. Oj, nepovedlo se to. Žvíkačka mi vletěla z pusy na stůl. Nesmějte se mi. Já se teďka podívám na vás. Jak se vám to povede? Jak se mi to povede? Snadno.
Nejusím prostřednout ten obal. Oh, to je krásná jahodová příchuť. A budu jíst po kouscích. Ojoj, Mary asi zase poslal ďábel. Jak si nadspala pusu? Poradila se s ní hodně rychle. Super. Ukaž všem, jak nafouknout bublinu. K nafouknutí bubliny je potřeba více žvejkaček. Proto se ti to nepovedlo, Jess. Jo, Mary nafoukla krásnou bublinu. Mohla jí se nafouknout. Tak a je to. No, konečně jsem na sedě já. Zajímalo by mě, dlouho mi bude trvat, než se žvíkám tenhle obrovský kus Double Bubble. Emma se rozhodla, že bude ukousovat postupně. Teď se na ní dívám stejně jako její kamarádky. Taky bych si dala jeho dovou žvíkačku. Má tak sladkou a bohatou chuť. A Emma dostala tak velkou. A jenom její. Zajímavý, jak se jí to všechno vyjde do pusy? No, Emma snědla už polovinu a chystá se holkám ukázat, jak velkou bublinu se jí povede nafouknout. Podle toho, kolik to už snědla, to musí být hodně velká bublina. Podívejte se, jaký to jde, ale co mají zlobem její kámošky. Chtějí si z ní udělat srandu. A Jess už našla správnou jehličku. Já už slyším tu ránu, až ta bublina praskne. Bam! Kam se poděla Emma? Tak to je pěkná díra ve zdi. Ten výbuch byl tak silný, že mám prorazila zeď. To je ale malý, ale spěchavý kaktus. Au. Já mám větší, ale stejně pichlavý. A co tam má Emma? Je tak obrovský. Co s ní mám dělat? Zachraňte mě někdo. Teď už jim nezávidím. Ale musím začít s dalším úkolem. Co se dá dělat? A Jess už napadl nějaký nápad. Páni, to je opravdový samurajský meč? Je tak ostrý, že si můžete rozsekat cokoliv. Jess se rozhodla kaktus rozsekat, aby se dostala k dužině. To byl skvělý nápad. Už se někdy ochutnali kaktus? Jak asi chutná? Jess to brzy zjistí. Jen malé sousto? To je ale příšerná chuť. Doma to neopakujte. Kaktus je nejedlá rostlina. Teď nasadím Mary, aby vymyslela, co s tím kaktusem udělá. A pomůže jí v tom mixer. Mary si chce udělat kaktusový koktejl. Mimochodem, smoothie je velmi zdravý. Lepší by ho bylo udělat se čeho jiného, že jo? Třeba z jahod, manga nebo borůvek. Ale rozhodně ne z kaktusu. Hele, vždyť to můžeš mít tu bodlinu. No, co si myslíš, Mary? Ani tento plán nevyšel. Ať už s kaktusem uděláte cokoliv, stejně se jeho chuť nezlepší. A jak jsem řekla, v tom koktejlu může být bodliny. Chudák Mary, zapíchli se jí do jazyku. Ale aspoň splnila úkol a snědla celý kaktus. A co pak asi myslí naše Emma? No dělej, Emma, do toho, my jsme to zvládli. Co vymyslet? Jasně, já tomu kaktusu udělám voskovou depilaci. Těmihle voskovým pásky vít. Stačí je nařát rukou a dáte na bodliny. To nikoho kromě mě nenapadlo. Vždyť to nejhorší na kaktusech jsou jejich bodliny. Stačí je teda odstranit. Emma na kaktus dala voskové pásky. Uvidíme, zda se jí nápad povede. Tak, jedním rychlým pohybem odstraníte pásek. A... Páni, dokázala to! Jehly se odlepily spolu s páskem. Emo, ty jsi fakt dobrá. Ale opatrně, ať se nepíchneš. Ještě nikdy jsem neviděla holý kaktus. To je tak vtipné a tak hladké. To je skvělý. Stačí ho už jen nakrájet na kousky. Emma ho krájí jako dort. Tyjo, to je velký kus. Ale Emma je odhodlaná. Jeho odporné chuti se nebojí. Sní každé sousto. Páni, ona ten kus fakt sní snad celý. Nikdo nikdy nebyl při plnění tohoto úkolu stejně tak obětavý jako Emma. Bravo! Zdá se, že jí je špatně. Je děsivé si představit, co se stane. Emma zezelenala. Chudák. A to všechno začalo tak hezky. Nebojte se, o ní je v pohodě. Musí si jen trochu odpočinout. Vždyť má ještě před sebou tolik výzev. Musí si prostě dát něco, co jí bude víc chutnat. Líbilo se vám video?
Tak navštivte Multidu a sledujte další výzvy s Emou, Mary a Jess. Brzy se uvidíme, ahoj!